Ahoj děti, jsme na straně označené I, prázdný trojuhelník a pokračujeme druhým cvičením. Je zde jednoduché zadání, ano, přečti. Budeme číst nové slabiky a pomůžeme si motýlem. Tak, co tady vidíme? Motýl M. Nejdříve poletí na kytičku krátké I a potom na kytičku dlouhé i. Tak pojďme, letíme. Motýl ml do pusy. My. A teďka na dlouhé. My. Procvičíme tady obloučkem, takže ještě jednou. My. My. Výborně. No a něco podobného s motýlem L. Takže motýla L dejte do pusy a letíme. L Li. L Li. Obloučky. Ještě jednou. L Li. L Li. Čtete hezky se mnou. Paráda. Tak a teďka se pustíme, ano, motýl S. Krátké i dlouhé i. Letíme. S si. A ještě. S si. Procvičíme obloučky. Čtete se mnou. S si. S si. Výborně. A máme zde ještě posledního motýla, kterého známe, motýla P. Takže letíme. P. Pořádně našpulíme tu pusu. P. A oblouček. Všichni. P. P. Výborně. Tak a ve cvičení si nové slabiky přečteme, podíváme se na tento druhý řádek a čteme. Pozor, střídají se nám motýly u krátkého i. Tak, my li si pi. Poslední řádek. Pozor, letíme na dlouhé I, tak pěkně protahovat. MI LI SI pí. A pomocí druhého interaktivního cvičení tady dole si zopakujeme všechno. Takže máme tady motýla P a pozor, kytičky A, E, I, O, U. Takže já ho někam pošlu a vy to přečtete. Takže motýl P letí. Ano, slyším PA. P. P. Po. Pů. Výborně. Co se nám změnilo? Motýl. Tak, kam ho pošlu? So. Se. Si. Su. Sa. Dobře. Další motýl.

mu. Ma. Tak a pozor, kytičky se nám protáhly, takže... Pů. Po. Střídáme motýla, zase dlouhé kytičky. Se. Sa. So. Si. Su. Ještě motýl la, lo, le, lu, li. A poslední. Mo, ma. Mí. mu, Mé. Výborně. Tak kdo jste to vydržel až do této chvíle, tak si myslím, že jste si slabiky perfektně procvičili.